technology. Slanky. So, have you worked? Ty tady už hova, to jsou nic tím přijde, kurva. Drát nepořeď. Ale to kurva urve. Co je jí? Hoď to, do kanálu, ale. To škůže za to nebudeš, ješ? To nám nevíde ten drát, Vojto. Pak na zuby. No. No. No, to se stavuje, víš to? Jak tak? Tak jsem to myslel. No, vyvrácá. Kůž, veře, kartíca, je ti sako. Takže to snad není řeku? Je, ne. Dobře, stačí. Počkej, ještě, ještě třeba, pozor, teď to půjde, dívej, šup, šup, šup. To drží, to drží. Nebo to chytí bohuž. Ještě jedno? Tak. A teď to položíme. Vytáhni. Odborníci, hotový. Kde je ten stavby vedoucí? Mám se dneska sere. Šláme na tu? No, přesně. Já to platím s tím, o kterém nemůže dal? Sledeme na takové rovy. Mašina, 16 čopátka. Tak. To kopí znovu. To je zbíle, ne? Teď to nepohoj. No. Tak. Uvalíte se drátu, ať ho.